Ještě před začátkem videa bych chtěl strašně moc poděkovat tomuhle frajerovi, že se rozhodl mě podpořit formou členství. Já ti strašně moc děkuju a můžeme se pustit na video. No a pánové, já jsem na to, vítám vás u dalšího videa a dneska kdo píše? Jo, jsme tam s Matem, Borek se nechali trošku samotný okropání, dneska musíme to vzít trošku rychlejš, protože, no a pánové, máme tu takovou menší věcičku. Chtěl jsem ochočovat nějakýho jinýho dina, ale našel jsem tu, teďka ho nemůžu najít, tady bude. Jednak tady ten Elephantosaurus, jsem 150, takže to bychom potom vzali. Jak vidíte, zvýšil jsem si taming, protože ty single player settings mi z nějakého důvodu nechtěli zrychlovat jakože ochočování. Jo, nechtěli mi zrychlovat ochočování, takže jsem si nakonec nastavil takhle. Oh no. No, já chci toho Tyranotitana, vole, to je 150, ale nevím, jestli to zvládnu, já nemám úplně čím mu pomoct. Ten Sauropelta, vole, tam ještě 135. No, jo, hele, on má ještě hodně hápek. Oni ho ženou teda dolů, což není úplně good, ale já tady budu se trošku dostávat s tím Mavingem, ale já si myslím, že by jim za chvilku mohl sundat. Ten Shantungosaurus určitě padne, jo, ten už zdrhá a ten Sauropelta 135 to je taky hezký, ale toho teďka úplně už ne to, no. Jako čistě teoreticky já mám tady sebou toho, že jo, už to psalo Alosamet, to je Konkavenator. Ono to bere asi, no jasně, no, to je ten, že jo, Stradish V2, tady ty dva mody asi nejsou spolu nějak úplně, mrak to říct, komprimovaný, asi ne, ale to nevadí. Sauropelt, ne, ten furt žije, kámo, no tak. Ale já se tím zkusím s tím. Já se tě zkusím tady s tím Konkavenátorem tady o to trošku postarat takhle, o toho Shantungosaura, protože ten už má málo hápek a toho bych měl sundat úplně v pohodě. Nádhera, krása, dám mu ještě do damage a rád bych hnedka běžel, no tak, ty pojď se mnou a chtěl jsem toho Bronta teda jakože sundat, ale jo, oni jsou tamhle. Já se trošku bojím, aby ten Tyranty tam pak po mně úplně jako nešel, já musím teďka se skočit. Dobře. Bomba. Mavink, dal jsem Mavinka, jde za mnou. Jo, dal, bomba. Jo, počkej, ten Sauropelta už předpokládám, že nežije. Jo, nežije. Takže, OK. Takže si tě schovám, brácho. Zase zpátky. Vemu si Mavinga a předpokládám, že ten Bronto, ten už to nezvládne. Ten Tyranitan ho sundá. Jo, Sauropelta ještě žije. Ten má taky ještě dost. No, já se to nechci moc plíst, páč bych ho fakt jakože chtěl toho. Tyranitana, nicméně trošku to tu aspoň vyčistím, ať tady je trošku vidět, protože tady vidím úplný hovno přes ty stromy a všechno tady to. Ten Bronto si myslím, že mi teda trošku pomůže, ale pokud se stará o toho Sauropeltu, teoreticky bych mohl toho Bronta jít nějak sundat, aspoň takhle z dálky, a pomohl helpnout s tím Brontem, já si myslím, že by mohlo být ideální, výborně, a jeho už sunda. Si myslím, že úplně v klidu, i když toho Sauropeltu bych taky chtěl, 135 je velmi dobrý level. Já už vím, musím to prohodit, protože já jsem zvyklý furt klikat na Y pro tady tu gunu. Máš se u sebe, jo, máš se primit, ale to nevadí, já ho chčím pak tím skopovým. A jak je na tom? Ten je na tom moc dobře a Sauropelta je na tom dost bídně. Nicméně udělal jsem si tady ty žlutý šípy, který z kuše dávají 15750 torporu. Takže já to udělám tak, že do něj vystřelím jeden tady ten šíp a potom dodělám ho těma modrýma, který mám. Ať zbytečně neplýtvám tady ty dva. Prej jeden z nich stojí 100 narkotik, což jako není úplně problém získat, ale stejně. Nicméně o sebe nějaký normální, mám do sebe normální šípe, že bych mohl aspoň trošku pomoct, aby to bylo trošku rychlejší, trošku to urychlit. No, za 47 to není moc, no, to je hovno, no, ale Ankylo 15, to nic. Ale ono aspoň těch 47 damage přece, kolik mu dává ten Tyranotitan, když jsme třeba tak u toho, ukáž. No za moc ne. On má ten štít, parchant, já jsem trefil jeho, že? On má, že jo, ten pancíř na zádech, takže on nedostává takový damage. Páně, nejde po mně, ne? Dobrý. Mají sednu se asi na Bavinka, teď už by to mělo zvládnout. Úplně v pohodě. Zase slezu, přebiju si a hned jak Milom ho sundá, tak do něj střílim šíp. Teď bude každou chvilkou. Já doufám, že nezačne zdrhat do vody, ten hňup. No tak už ho sundej, už jede, jo, dobrý. Jo, je nasrej na mě. Jo, torpor mu docela vzletěl. Nebudu lhát, já si vyletím ale sem třeba. Jako pravá pusí. No tak, ale trošku líp. Juknu torpor. Do prdele. Jo, tamhle. Aha, OK. No, toho už můžu dodělat tady těma šípama. To je zbytečný, pojďme teďka pálit těma. Tady ty jste jenom 10 narkotik, zatímco tam ten 100. No, tady ty když minu, tak úplně nevadí. Kropádně ty vole, to není úplně kud tohleto. OK, hele, ještě jeden šíp by mohl stačit. On bude zdrhat, no, ty vole, to je. Mavink, halo, dobrý, good. Pojď tam mnou. Mám je nespadní dolů, i když ono by to zase tak moc nevadilo. Páč už leží, pracho. Výborně. Tři skopový masa, anebo tři primity. Já zletím teda pro skopový. A jako Tyranotitan level 100 pade?
No jako neber to, viď? Měla by to být nějaký skopový, bych tu měl mít, ano. A mezi tím můžeme jít ochočovat toho elefantosaura, pardon, tebe si označím. A to ochočování jsem se zrychlil z jednoho prostého důvodu, protože... čas. Čas je široký pojem. Ne, dobrý, nepojedu tady nějaký, vole, filozofické otázky. Když mě napadlo, že bych mohl někde udělat stream tady z Valkuera, kde bych se přestěhoval, anebo bychom se mohli přestěhovat v příštím díle, někam zabydlet, uvidíme si tam, nebo někde tady po mapě, protože tam na tom místě je to přece takový nudný, takový nějaký. Oh, let's go, to je mnohem lepší. Ty single player settings mi prostě zvýšily, jako jo, zvyšovaly mi tady to, kolik dostávají ti denové HP a damage a to, ale vůbec ne taming mi přišlo. Takže proto, vole, třeba ten Apatosaurus chtěl, vole, nevím kolik, 100 něco těch Major Berries, což je prostě rané. Ty, mohli by se bobra místo, vole, toho elefanta, to. Elefantosaura, protože bobr jako na dřevo by byl ideální. 135 bobr. No hele, jako bobr je truže se okuče pomalu. Kolik bych chtěl? 8 těch Major Berries, to jsem možná trošku přehypil, ty vlastně. Ani nevím, na kolikátku jsem to dal. To jsem možná dal až moc rychle. Popravdě bobra asi ochočím, nicméně nejdřív si tady poradím tady s tím karnem. Jo, mikroraptoři, dobrý. Špatný, hodně špatný, hodně moc špatný, ale ten konkamerátor je na 6 na neutral. Což je jedině super. To je za karna, to je druhej. Do hajzlu, kamo, 135, tady to je co za level, ty vole. 90, kámo, jebe ti. Aha, on už je okočenej, hovno. To bylo rychlejší, než jsem čekal. OK. Nicméně teďka toho bobra, takže buďte na pasiv. A vzal bych 135 tady tu. Kolik má? 3200, to budou stačit dva šípy. Jo, možná víc. A vzal bych jeho, protože bobr se bude určitě hodit. S tím, že na miniatuře ho možná neuvidíte, protože přece není to tak zajímavý jako ten Elephantosaurus anebo ten. Já doufám, že nemá oxygen, ty vole, iž mám taky vědom, že bobr možná bude mít oxygen. Ale i když to není tak zajímavý jako Elephantosaurus anebo Tyrannotitan, to si budem povídat. Vyjedete furt po mně, jo? To není úplně good. Jsme konkovenátor na to, jak je malinký, tak je dost dobrý, pak utočí extrémně rychle. A ten damage taky není zrovna k zahození, to si budem povídat. No, on má 2400 oxygenu. Ten oxygen, a nejde mu dolů, výborně, nejde mu dolů. Dopadně dej si bobule. A jo, vlastně on se podvozí rychle bobr. Jo, a mám u sebe obyčejný narkotika, takže já mu je zatím takhle lupnu. A jdeme pro toho Tyrannotitana. Nicméně sedlo si můžeme naučit, takže počkej. Ne to Tyra. Ne, takže by to bylo s tvrdým to první. Jo, tady Tyrannotitan sedlo. 50 ingotů, no já jsem si myslel, že to bude stát, vole, dost ingotů, no. A já ingot žádný nemám. No, pro ten bych chtěl jít za kamerou, vole. No. Sobě dám, nevím, tady donosnosti. Nicméně, tady to si označím, tohle to odoznačím a jukneme se na to, ty krása, to vypadá hustě. 8000 HP, ty vole, dobrá, jako dobrá stamka, dobrá nosnost. Jo, bracho, ty budeš hodně dobrý. Tak to je super, to je střela, to je raketa. Všechno možný, bomba, raketa, střela, výbuch. Puška, já nevím co všechno. Co? Nicméně, než se ochočí ten bobr a než půjdu na toho elefantosaura, tak bych mohl zaletět pro kov a dát ho vypalovat. Každopádně dřevo bych měl mít 300 dřeva, 300 kovu, takže dám to vypalovat, do každý pece dám půlku a půlku. A cementovou pastu bych asi měl mít, když tak se oberu nějaký bobří hráze, to není problém. Už jsem nějaký obíral, takže bych nějakou tu cementovou pastu měl mít. Pádně tady by možná mohly být nějaký jako bobří hráze, ale nejsou, ok. Jak seš na tom? No asi bych tě nemusel dávat narkotika, ale přece jen ti nějaký dám. Tady ty 4 třeba si myslím, že by mohlo být ideální. A teďka ten Elephantosaurus. Oh, tady to je další, ne, to je Torvosaurus, ale pouze jenom level 25, takže to úplně ne. Takže ty bys mohl být a 105? Výborně. Major Berries, jo. Nemám žádný, ok. Doufám, že když hitnu tady, že nebudete žádný, doufám, že jsem hitnul toho Parasaura. Proto obyčej Parasaura, ten by neměl být nějak nasraný. Styracosaurus, no, pro paní je tu hodně bíložrovců, takže by to mohlo být docela bezpečný. Dám ti to, brácho. 13,2%, ok. A jak se teda píšeš, ele, mě říkáš, že nemáš sedlo? Fakt, že nemá. Ok, pokud tam to není sedlo, to předpokládám, že asi ne. Takže to docela taký protiklady, že jo, ochočit, vole, jednoho tady z docela velkých masožravců a pak tady toho týpka. Zajímavé. Ty vole,
On se musel rozeběh proti mně. Toho asi hodně seru. A bobr je ochučený, výborný, takže na dřevo. Máme něco? Gallimimus, nadr chlape. Tudy asi cesta nevede úplně, kámo. No tak běž. Tak ale se debil. Hochu. Druhej. Nemíte se, vole, rozhlížet přes cestu. Ne, ty sráči jeden, pojebanej raptor, do prdele. No tak jakoby jsem rád, že měl pouze 15 nebo 13%, jsem mu dal jenom jednu bobuli. No, toho raptora snad sundá, ono to je 130 zrovna. Ale jo, sundá ho. Ale ty vole. No, tady to vypadá bezpečnějš. Respektive tady je trošku víc mezi bíložravcema. Tady dám mu to a jako zase odnova, jo. No, bracho. Jako dobré, no. Ty už je nenásleduj, úplně mě sere, běž za mnou furt. Mamuta jsem neochočoval ještě v žádný sérii, takže to bychom taky mohli někdy ochočit. Jen tak prostě. Nepotřebuju ho, ale jen tak. 140 zrovna, ty vole, já mám. Jako já mám na levely tady farku ohromný štěstí. Jako, jo. Mám ohromný štěstí na levely farku, jako co si budem povídat. Když vidím, jaký levely, vole, se mi vždycky podaří najít, jako ať už, vole, giga, vole, nebo tady ně mamut, nebo něco takového různého. Tak jo, jenže pak už je horší ten taming. Tam už mi hra tolik nepřeje. Ta hra je spíš taková. Na, tady máš gigu, level 135, nebo kolikátku jsem ochočoval v ascendentu. Ale v zápětí přijde. Tak, teďka budeš ochočovat a teď začne Battle Royale, bracho. No, a je to hejzlu, kurva Karno. Kurva tenhle taky, do prdele, to říkám, vole, Battle Royale. No jasně, že jde po mně. Nebo po něm jde ten Karno. Běžte po tom Karnovi, vy dementi. Jestli ho zabije, tak já zajebu vás. Ten toho Karna nedá, vole. To je 145. Já nemám jak mu pomoct, vole. Nemám, prostě nevím jak mu pomoct. A po něm můžu střílet, vole, jenže tady je tamhle ten sráč, vole, který po mně instantně pošle všechno. Je to stejně na hovno místo, vole, na ochočování. No, já ti říkám, já ho uspím. A jak bude spát, tak ho normálně popravím. Jo, on má 12 000. Tak toho asi neuspím, vole, to nemám dostatek šípu. On takový, jsem toho názoru. Gama, aspoň 3. Dobrý, Mavink to zkousne. To je vojín, vole. Dobrý, vole, nedělej. No amo, tak luk. Dobrý, spí. Ty pičo. Proč jsem to po někom vystřelil? Bomba. Tak jo, tak kde to bylo? Tady dole, že asi? Jo, tady dole. No tak, ježiši kokos. Mikroraptoři, ty vole. Nechte ho už bejt všichni, co vám udělal? A co jsem vám já udělal? Chci ochočovat 90? Já jenže jako je to 90, jo, ale to je samice. Já mám doma co? Já to nezjistím, co mám doma. To si děláš prdel. Alfa Carcharodontosaurus. Tak jestli ho tam letí daj, no tak to ty vole čumem. Kamo, nechceš někam pryč? Hleda ho odlákat, ale no, už je po něm. GG, ale ne. GG. Tak jo, tak ochočíme si něco jiného, co je na toho. To se úplně nevyvedlo. Zkusíme najít něco jiného, když je truž, já už dám. No, tak to bylo. Mám jeden tady ten číp. Takže něco, co má do 15 000 torporů, nebo 15 000 torporů. Nicméně nevím proč, ale předtím mi u tady toho to psalo. Teďka a zase passive time. Jo, počkej! Oni podle mě budou ochočit v noci. Kámo, cože? To mé světlo. OK, co tady ten Spino? 150? Spino! A ten Monix jenom, si děláš prdel! Ne, to byla píčovina. Ano, já věděl, že jítnu toho trajka. Já bych chtěl toho Spina možná totiž, no. Pojď na souš, dělej, pojď na souš. Pojď na souš, ti říkám. Nechci tě ochočovat v vodě, nebudu tě ochočovat v vodě. To je debil. Já si musím, vole, no. Tak jo. To je insane tohle. Tak jo, ty jsi taky skopový, veď, to bych měl mít buď u sebe, anebo jsem ho nechal v tom a sebral jsem to. Nebo jakoby, že sebral jsem ho. OK, tak bude Spino. A pánové, už mi tady na něj řeče, vole, Megalodon, z toho poseru. Dobrý, to mrdám, kámo. To seru. Ty vole, no to ne. No, to je debaná ta úplně efektivita. Megalodon, kolikátka? 55, kámo, aby si zahynul bolestivou smrtí. Tak já nevím, tak můžeme vzít tady jednu žárovičku. Já furt to budu měnit, vole. Ten chce dva primíty tady ten, no. Jako je to jenom 50, ale asi jako proč ne? Co vy na to? Jako já už mám dost, ty vole, toho. Aha, ok, tak jeden. No bomba, tak máme žárovku.
Ten by měl mít sedlo. Jo, ten má. Jo, ok. Tak jo, no, tak tebe si vemu. Tak nakonec, takhle, no. Já si teda vás tady všechny pověhážu. 2000 years later. No, pánové, máme den. Já si tady dám ještě level, který jsem si chtěl dát předtím už. Nicméně. Nejdřív si vyzkoušíme tady toho Delta Dromeuse. Ok, ukaž se. Přiběhuje, jo, je jakože docela rychlej. Má normální útok, který dává za 44, což není moc, ale tak je to přece level 75. A předpokládám, že to nebude zrovna nejvíc útočnej dino. To dává pravým. Takhle fajně. A Cčkem. Kope za 207? Za 207 kop? Ok, to je dobrý. Jako na level 75. No jasně, želva má snad 50% redukce nebo kolika. A jako na level 75 dávat za 93 jako kopnutím. Jo, ale stamina je problém. U toho kopání koukám. Staminu, hápka, to má všechno málo no. Ale ok, nice. A teďka ty, zlatý hřeb večera. Ukaž. Aha, tak to sedlo je zajímavý. To je jen tak prostě daný. Ok, takhle je rychlej. Má normální hřeznutí, který dává 167. Ok, pravím hřve. Ok, to se mi líbí. Cčkem nedělá nic. Ok. Jak vypadá animace levelu. Ok, je to mod přece, takže nemůžeme to brát úplně vážně. Jo, tady bobřisko, takže paráda. Takže já doufám, že se vám tady ten díl líbil, pokud jo, budu strašně moc rád za odběr, dejte komentář. Jak jsem říkal, příští díle bychom se mohli někam přestěhovat, ať to máme konečně nějak jako v tom systém, ať tady nové tady jsou prostě jen tak jako dosazený. A někam, kde to bude víc zábavný, tady je to docela nuda, jak se tady nic neděje, moc masažerovců ani nebezpečných dnů tu není. Krpáň jo, budu strašně moc rád za like, odběr, sdílení a za komentář, a jo.